A nyní dovolte, abych pozval naše úspěšné olympioniky Veroniku Vítkovou a Michala Krčmáře. Děkuji, úctivě, měli bychom říct, že vlastně oba jste úspěšní v biatlonu, oba ve sprintu, že jo? Jsi jo, no. Vy jste třetí, vy jste byl druhej. Mhm, už to tak bude. Je to ohromný úspěch, já vám gratuluju oběma. Já teda musím říct, já jsem to samozřejmě zachytil, až když nám oznámili, že máme tenhle úspěch a pak vás všude ukazovali, ale jinak mě ten biatlon trošku dráždí, hlavně ta střelba. Protože já bych s tím měl ohromný problém. Jednak, kdybych přiběh udejchanej, ještě střílet, mně přijde jako, že bych střílel dobře, kdybych nebyl udejchanej. Přijde mi to hnusný na tom sportu, že přiběhnu a ještě mám střílet. No a to trestní kolečko, to bych nedělal. Tak nám tak. Jako, že se netrefím tak dokola, ale jako. A všichni jdou spát a já furt kroužím ještě. Protože nemáte někdy takový pocit, že to je... Nám to taky dost často dělá problémy, ale... Že jo? Hmm. Ale víte co, na tohle děkuju, tohle se jmenuje biatlománie, to je rodinná hra, jo? To si můžete po večerech hrát. No a to můžu hrát i ve dne. No i ve dne, no. Jenom stručně, jak je to tam se střelbou? No, taky se tam střílí. Jo? Hmm. Je to dost podobný jako u nás, no to je docela o náhodě, člověk háže kostkou a jestli trefí nebo netrefí. Vy jste byl teda šťastný hodně, že jo? A jsem mi brečel trošku. No, budeť by ne. Tak byste byla taky šťastná, kdo by nebyl, ale tam ještě byly hnusný... Já jsem byla teda trošku v šoku, no. Já jsem nevěděla, jak na to reagovat. Já jsem se dost dlouho bála, jestli nebudu čtvrtá. To je hnusný, být čtvrtá. Ne, to je, i když u nás se pak říká nádherné osmé místo, nevěřím na to. To je podvod, ale to taky, to je, jako čtvrtý je opravdu neštěstí, ale já třeba tu reakci mám připravenou, kdybych vyhrál. Jo. No. Já bych řekl, je to důsledek mý cílovědomí, dlouhodobý práce, tréninku a toho, a ještě bych se rozlítl, že bych, co se divíte. No a teďko, když se to odstartuje, tak to vidíme, že jo, tam je hnusný, že to je ještě vlastně, že se běží na ten čas, že jo? Jak je to v tom sprintu? Že neběžíte, no, že nevidíte ty okolo, že jo? To nevidíme, no. No to je hrozná věc tohleto. Že si člověk říká, jsem asi první. To jsem si mockrát neřekl ještě. No nikde, nikdo, no tak kolikátej bych byl, že jo? To může být stejně i s posledním místem. No, tak. Musíme jít naplno až do cíle. Počkejte, a teď ještě, abychom si to vyjasnili. Platí ty vaše výsledky? Víte, jak to dneska je? Za 3 roky nám řeknou, že jste byli nadopovaný a že to neplatí. Myslím, že platí. Jo, no to si myslí všichni. A teď se odvolávalo nedávno Soči. To tam přihazovali, hele, my tady budeme být to slavný řeči a za 2-3 roky přijde, že vám něco našli někde. Nehrozí to? Já jsem byl na kontrole hned po závodě. Já vím, oni to vyhodnocují 3 roky potom. Mně přišel výsledek do 3 dnů. Jo, a vy? Já jsem taky byla. Jo. A dobrý. Krát. A dobrý. V pohodě. Jo. To taky ale hrozný, ne? Že do závodí to ještě otravujou s tímhle. Oni otravujou už předtím. Jo. Mhm. Jak? Jdem na kontrolu dopingovou. Před závodem už. Oni můžou přijít kdykoliv můžou pro nás. Já vím. Kdykoliv. Můžou přijít ráno a víceméně po závodě ty, kdo jsou nastupník, tak chodí automaticky. Oni by mohli přijít i sem vlastně. Nemohli. Nemají lístky. Tady, já bych řekl, tady jsme všichni na drogách, vypadněte. Tady nemáte co dělat. Jsme tady zhulení, hele. No. No a pak je závod, dopadne takhle šťastně, no tak to je... ohromný úspěch, pak jsou ty oslavovačky, tak to známe trošku z těch novin a tak dále. No a potom přivítali vás doma? Měli jsme přivítání jak v Jablonci, kde je taková centrála biatlonu. Prosím vás, o těch centrál biatlonu je nějak víc teda. Ale my máme takový to... Každý si říká, že je centrála. Vy říkáte, že v Letohradu je taky centrála. To jo, to jsou jednotlivý kluby, ale my většinou se scházíme v Jablonci. Jo.
Tak tam nás přivítali a potom jsme měli, Michal měl ve Vrchlabí, já v Jelemnici. A on, váš pan otec, má nějaký obchod, čo, se sportovníma potřebama, nebo co? No, prej byl 3 dny zavřený po tom závodě. Ne, já to vím, protože tam chtěl tu vaši medaili, že jo? Jo. No, a to on to má v Praze, ne? Já jsem mu ji půjčil a podívejte se, jak dopadla, jo, taková ošahaná už je okoukaná. To je stříbrná olympijská, půjčte mi tu bronzovou, pane. To je neuvěřitelný. No, ale je to krásný, za to vám děkujeme. No, tak je to tak obrovský úspěch, že jo, že má cenu teda ještě dál závodit? Já si myslím, že jo. Má, tak... Přece nezůstaneme jen u jedné medaile. Já vím, tak tohle bude až za 4 roky, že jo, ale no. Mezi tím jsou ty světové poháry a všechno. Vy máte, kdy vám končí sezóna jako? Teď. Teď. Teď včera. Končila včera. Včera. Mm-hmm. První jarní den, konec biatlonu. No a tak to máte volníčko, jo? No, jak kdo? No vy? No, jak kdo si ho udělá, to volno? No, můžete si ho dělat, jak chcete. No, teďka jo. Ten duben můžeme. Jo. Si tak nějak to zorganizovat podle sebe. A pak se začne zase... Trénovat. A není to nuda někdy, ten trénink? Tak on je takovej pestrý. Já říkám, že u toho biatlonu člověk může dělat cokoliv. My dřív třeba v juniorských letech jsme jezdili na vodu, na kajaky. Jezdíme na kole, běháme, kolečkový lyže, takže... Já vím, ale musíte to dělat, když se vám nechce, že jo? No, tak jo, ale my ten sport děláme, že chceme, že jo? Těch chvil tolik není, kdy nechcem. Jo. No ne, tak ono to znamená to dělat odmala, že jo? A vlastně vás to odmala muselo bavit, jinak by se to nedalo vydržet asi. To samozřejmě, že bavilo. Bavilo? Tak my jsme odmala, nebo já jsem lyžovala nejdřív jenom, a pak jsem začala s biatlonem. No a prosím vás, tak vy jste tam z těch horských středisek v podstatě, nebo z těch míst, kde teda všichni, no tak to se teďko ještě zpromuje, nebo to bude mít podporu, takže tam začne jezdit daleko víc dětí, abyste mohli trénovat časem, ne? Tam ve Vrchlabí, v Jilemnici. Tak v Jilemnici teďko roste i ten areál, bude se tam teďko na jaře otvírat střelnice, tak ještě mě třeba někdy. Ještě mě, no tak možný, že tam bude velký středisko. A ještě mi řekněte s tou střelbou. Já bych tam byl nervózní, u toho střílení speciálně. No to já jsem taky. Že jo, takový hnusný tam. No ne, protože ještě tam to vědomí. Ale to je tak rychlý, že... Ale ještě to vědomí, že vedle a je to, jsou to ty kolečka trestný, ponižující tam. A už se vám stalo, že jste tam měli kroužili sami úplně? Jo, už párkrát jo. Jo. Nic příjemného. A to já bych odjel domů. Já jsem si kolikrát, já bych si říkala kolikrát, že jsem se chtěla jako někde ztratit, než tam kroužit. No, No proč tam mám jako blbej, všichni jdou domů a tam furt trestně kroužím, nebo co? A zase tak dlouhý není, no, to člověk docela stíhne. Já vím, a mě to přijde jako mučivý, no. To za trest, no. No já vím, no, ale tu střelbu trénujete stejně jako ty lyže, jo. To znamená pravidelně střílíte. Přesně každý tak. Den. Každý den? Tak 16 až 20 tisíc nábojů za rok vystřílíme. My každý den střílíte? A to s váma je nebezpečný se pohádat. To vy to máte v ruce vlastně, že jo? Tak někdy zase si do mě říkají, že jako bych netrefil ani 100 dolů, že mě klidně se mnou pohádají. Hele, vy byste měli zkusit jít na hon třeba spolu. Jste možná vyčistili les, že by všichni žasli. Zase nevím, jestli bychom na to zvíře vystřelili. Jo, to je pravda, no. To na živej terce jsem ještě neskoušel střílet. No a co tady bylo nejtěžší na téhle olympiádě pro vás? Kromě teda toho, že tam byla ta zima příšerná. No. Bylo to prostředí, bylo úplně jiný asi, ne? Tak ono celkově ta olympiáda je taková, tam člověk přijede teď. Jo, to je hektický. Ty olympijský kruhy nad ním, že jo, všude to plno. Na něj dolehá, že vlastně teď musí jednou za 4 roky a teď zrovna se to musí sejít. Všude plno sportovců, že jo. Sportovců, jo, fanoušků moc nebylo, ale... Tak to taky byly. Já vím, no a tak to pak už je jedno, když člověk, no tak u toho vašeho sportu, tam jsou akorát. Kde jsou tam? Tam jsou vlastně jenom... Za náma podél trati. Podél trati, no. Ale podél trati to jsou buď fanoušci, nebo se vracejí od někud domů, že jo? Ale tak to není sport, který na tom tak stojí, ale... Vyšli z golfu, protože my jsme závodili na golfovém hřišti. Jo. Ne, ale třeba ty zimy mě přišly jako nebývaly... Nebo mě to překvapilo, že jsou tam takový zimy, že se to... My jsme letos vůbec, jako. Jo. A řekli vám to dopředu?
že tam budou takové. Říkali to rok dopředu, my jsme tam byli rok předtím a to tam úplná zima nebyla, tak jsme tomu nevěřili, no a pak jsme přijeli a plát ho minus 18, takže zima byla, my jsme to letos vůbec měli takový perný, my kam jsme přijeli s tím týmem, tak vždycky minus 18, minus 15, ať už to byla příprava před olympiádou, potom závody po olympiádě nebo doma v Česku, tady taky, přijeli, než jste no. přišli, tady mrzne už dva dny, ale... Jsme se taky říkali, co je v Praze sněhu, když jsme včera přijeli. Prosím vás, kolik vás je ten váš tým? Jako sportovců nebo jistě ne, takhle váš tým třeba, nebo váš? My máme stejný. My máme jeden. Máte jeden. Hmm. No a tak to je kolik lidí kolem vás? To je 5 a 5 sportovců, většinou jezdí po světovém poháru, nebo jsme byli teďko i na olympiádě. Pak jsou 4 servismani a 5 trenérů. Každý tým má 2 holky, kluci a pak je šéf trenér. No a potom tam je... No dohromady asi 40 lidí. Masér, fyzioterapeut. Nějaký poradce takový tam není? To jsou trenéři. Já myslím, takový univerzální poradce pro jakýkoliv krize všeho druhu. To jsou trenéři. To jsou trenéři. Na všechno jsou trenéři. No takže to vás jede takováhle výprava. A pak bydlíte taky všichni pohromadě? Většinou jo, máme pokoje po dvou třeba, ale... No, není to hrozný celý rok takhle žít? No jak občas přijde taková ponorka, že člověk už... Nemůže jako toho druhého vystát, že jo? To neříkám, že ne, ale... To mi povídejte, já to nejezdím biatlon. Ale... A my naštěstí po třech týdnech jezdíme většinou domů, že jsou vždycky 3 kola světového poháru a pak jsme týden doma. Jo, pak, že máte týden na regeneraci. No. No, tak my vám moc děkujeme ještě jednou, vážíme si toho a přejeme vám hodně úspěchů. Děkujeme. Veronika Vítková, Michal Krčmář.